Okej. Juhu. Máme obrovské město. Tak. Hele, už nás chválí, jak skvěle vedeme toto město. Ty bláho, já jsem tam měl... Ty asety mi odemykaly. Jo, to jsou tramvajový. Tramvajový, to jsou... No, jsou tady ty tramvaje. Ale to je všechno jenom tohle, co jsou tramvajový, nic jiného s tramvajema nemají. Tohle to jsou tramvajový. OK, to bude chtít plánování. To bude chtít velký plánování. Máme 715 tisíc. To je slušný. Jak to povedeme? Povedeme to... Asi takhle. No a abych se ještě vrátil k tomu. Na Twitchi vím o jednom streamerovi, který... Ne, necháme to rovně. Na Twitchi vím o jednom streamerovi, který streamuje... V podstatě full-time. Full-time streamuje... Cities. A jako demo to fakt luxusně. Dělá krásný města. A... Dělá skvělý... On prostě vždycky každý týden má jedno město. A to vypadá opravdu libově, jako. Bohužel má strašně málo diváků, on má asi třeba dosta diváků většinou, jo. Takže to je fakt škoda. Jo, tady mám ty asety, no to nevím teda, jak bude fungovat ty asety, to bude blbý. To asi moc nebude, jak tak koukám, fungovat. Bude muset dát něco základního. Nevím, co je základní. Já už nevím, co je základní v tom. To je problém. To on to určitě základní nebude. Kdybychom tady dali tuhle hrůzu, to je blbost. Mohli bychom tam dát něco takovýhleho. To on to by se tam hodilo. To zase zbouráme a přestavíme to tam. Bus jezdy. Povede dál. Protože bude tady část, to by mohlo být fajn. Co tady dál? A většina věcí je pryč? Není pryč, ono se to blbě scrolluje akorát. Ty náhledy, co je tohle? To je blbý, to je jenom cesta. Jo, to věřím. U mě to není jako ani z důvodu, že bych nechtěl koukat. U mě je to z důvodu, že prostě na to nemám čas na to koukat, no. Ježišmarja. Když už mám čas, tak koukám na ty svoje zajetý, oblíbený zahraniční streamy. A to se mi fakt líbí, no. A bohužel už teďka jsem nějak v tom stavu, že se mi nechce moc objevovat, že jsem línej a už prostě se mi nechce objevovat ty nějaký nový streamery. A já vím, že problém, že to není dálnice. Dá se to upgradeovat? Počkej, já jsem měl... To je to, co máme ve městě, že jo? To je to, co máme v Let's Play ve městě. Je to ono, že jo? Nic jiného tam nemáme. Ne. Určitě ne. Ježi, jo, to už jsme zase tady. Krista pána. Tohle je dálnice, není tohle dálnice. To vypadá jako dálnice. Jo, to bude ono. Sunken, jo, highway, dobře. Tak to zase zbouráme. Možná jsem si mohl dát ještě mod na neomezený peníze, co? Jo, jenže on je tam. Ach jo. Nemůžeme jít dolů. Můžeme jít takhle dolů? Nemůžeme jít dolů. Musíme jít takhle. Takhle. Jo. Tak.
Takže já jsem prostě rád, když najdu čas se mrknout na nějaký stream, který už prostě mám dlouho v odběrech, nebo který rád sleduju. Jo, tohle tam máme, to je stará, a dali jsme to úplně vedle. A... To bude spíše, to bude chtít tohle sto. Tak. Já nevím, proč ty asety dělají takhle blízko u sebe, když ty dálnice i tady v tomhle jsou takhle široký. No. Tak. Budíš. To povede vedle pak. Automaticky buldozer funguje, tak to je super. Aha, tak plány se mění, takže se možná uvidíme později. Jo, v pohodě, Romane, už jsi asi možná pryč stejně. Ups. Takže... Klidně se zastav, snad tady ještě budu. Co kdybychom tady... Někde jsem právě četl, že tyhle ty čtyřproudý silnice jsou docela na prd. Což úplně nevím. Mě to vždycky docela vyhovovalo. A... Ale tady bychom mohli udělat jednu takovou věc. A to, že bychom to mohli vést takhle dolů. A tady pak nahoru. A tady už je konec hraní... Tady už je konec, tak jo. Tak možná do budoucna to tady necháme. Do budoucna to tady necháme. A... To bude taková hlavní část. To je prostě hlavní část toho té oblasti, toho města, ale ta největší sranda bude asi, až se přesuneme po tu horu. Tam se mi to líbí, tam se mi to začíná trošku zamlouvat. Takže... Tady zatím postavíme takhle nějakou infrastrukturu. A... Přemýšlím, jak někam zakomponovat ty tramvaje. Ty tramvaje se budou hodit pak... U tohohle z toho jsou tramvaje nějaký, nejsou tělo z těch silnic. Bude dobrý pak někam prdnout tramvaje, který by jezdili skrz tohle z toho město. No tady se může dát, ono se teoreticky může dát nadjezd nějaký. Uvidíme. No, jo, vypadá to, že máme počúraný tady trošku sníh. Ale otázka je, na čem jsme si to teďka postavili. Asi jsme si to postavili na... jo, na nějaký zemědělný půdy. Takže, hold. Budeme si zase kašlat na průmysl. Průmysl stejně, furt stejný. To vůbec některé věci jako nezměnili, mohli je změnit, to je škoda. Tady ale přibyly nové věci, jak tak koukám, tak to si hnedka projdeme. Co to je? Teplo, vytápění. To jsem se někde tady dočetl, že... budovy mohou využívat elektřinu pro teplo, anebo pro specifické služby. Vytápěcí. Heating services are more effective than pure electricity. Heating pipe transfers heat and water for housing. Máme nový nějaký... máme nový heating. Jo, takže my budeme muset ještě dělat tohlensto. Geotermální... boiler. To nám všechno nahází tooltipy, tak to si budeme muset
přečíst. Možná bychom ho to mohli stylizovat do nějakého takového to aliašského městečka, jestli jste viděli třeba filmy 30 dní dlouhá noc a takhle, takový ty malinký vesničky, jak tam byly, pak to teda všechno zmasakrovali nějaký zmutovaný upíři, ale do té doby to bylo fakt pěkný, ale už tak jsme asi moc velký na to. Můžu se ptat, jestli pomáhají začátečníkům, v čem a s čím záleží, jestli se mi chce a jak a kdy a jestli mám čas, teda no, takže uvidíme. Ptej se klidně, možná odpovím. Když budu vědět, tak klidně, není problém. Tam ty plánovací fáze mě vždycky nebaví, protože to stejně nevymyslím dobře. A pak mě štve, že jsem to mohl vymyslet líp. A už se mi to nechce měnit, protože je mi líto těch lidí, který z těch baráčků musím vždycky vystěhovat. Takže to radši zkusíme udělat na poprvý nějak dobře. Když o tom pochybuju. Napojíme to sem. Jo, jenže já nemůžu vypínat ty, já nemůžu vypínat zatím semafory, no. To je škoda. To jsme se dostali trošku do... na křivo. To je tady kopec? Malej kopec tam je. No budíš, takhle jako vnitřně to bude stačit. Pak to budeme postupně rozšiřovat. Podle mě to už není. Čau Dominiku. Chceš Vovko zadarbo? Bude to plus minus toto DLC? Co máš na mysli, Láďo? Plus minus toto DLC. Tak. Jo, dokonce nám to ukazuje teplotu. Minus 9 stupňů. Dobře, elektřina. Přidali nám něco? Ne, stále máme stejně. A tady nám přidali teda tohlensto. Boiler station. K čemu to je? Produkuje teplo pro tvoje občany. A starým dobrým boilerem. To jsou upgraded water pipes. To je water pipe. A tohlensto je water pipe with heating pipes. Počkej, tak... Aha, jsi říkal, jaký má smysl stavit teda tohle, když máš tohle, ale oni v té hře furt existují mapy, kde ta zima není, že? Tak asi tak. A tenhle se bude určitě levnější 20. A tady se jí stovku, ty král, to bude drahý. A tenhle je geotermální... while using geothermal energy is not effective. As fossil fuels, it is very safe for the environment. Ale je to příznivý pro životní prostředí. Země, ba, make sure to build this kind of water pipes. No a musí to mít jako nějaký speciální místo, kde to stavět. Make sure you connect heating facility to build water pipes. If no heating is available, building will use electricity producing heating cost less than producing heating cost less than producing electricity, so heating should be preferred by any fragile. Jo, takže oni pro vytápění můžou používat i elektřinu. Ale je to dražší. Takže ekonomičtější je postavit tyhle ty věci, zavést tyhle ty potrubí a vyjde to ve výsledku levnějc. Jo.
To je zajímavý. A kam si ale postavíme naší... Můžeme tady k dálnici, tady stejně nikdo nebude bydlet. Geotermální, to já jsem myslel, že tady musí být nějaký ten, nějaký třeba jako pramen nebo něco. A asi teda jako nemusí prej. Tak to zkusíme. Ne, já to chci, ale... Dá se to otočit? To se nedá otočit, co? To musím postavit takhle prostě, já to chci podél. No. Tak nic. No, musíme tady postavit ještě čerpadla a tyhle ty starý známý věci, takže tuhle tu věc, tohle to až zatím. Jo, počkej, ono to jde naopak, sakra. Ten prout tady jde jinudy. Takže, okej. No, ono jde takhle. Tak to postavíme... protože když tady budu stavět lidi, tak tady bude ta břečka z toho poteče, což je blbé. A ono je to jedno, protože my to můžeme pak kdykoliv přesunout, takže to je šumák vlastně ve výsledku, kam to postavíme. Asi takhle. Protože spoustu z nich v tom let's play jsem taky už přesunul někam jinam. Dá se tohle použít na tohle? Dá se to použít na tohle? Dá se tohle použít na tohle? Dá se to použít na tohle? A bude to fungovat? No, nebude to fungovat, protože to nemá elektřinu. Škoda, že zde jen zima. Mohli udělat třeba období jaro, léto, podzim, zima. Myslím, že by to lépe zapadlo do nějakého cyklu. No, já jsem si pak říkal, že bys musel udělat nějakou silnici a to jako se s tím tak pitvat asi nebudu. Kolik oni vyžadujou ty? Tady nepíšou, co? To možná píšou tady. A 480 kW. 240 kW. No, to není moc. Že tohle to dělá 20 MW. Tohle to mi taky přijde takový strašně jako high-tech. Jako v té hře. Mi přijde, že to tam nemá moc co dělat úplně, si říkám. Hele, počkej, podíváme se, jak to vypadá všechno. Je to rozostřený. Ten tilt shift je tady občas takový otravný. Jo, vypadá to všechno hezky, je to krásně zasněžený. Víte, jaká to musela být piplačka dělat všechny ty skiny, nebo všechny ty asety znova je předělávat, aby byly zasněžený? To musela být brutální piplačka. My to asi povedeme zatím takhle podél, aby nám to nehyzdilo naše městečko, bude to sice drahý. Ale já bych se nemohl spokojit s tím, že nám to bude hyzdit město. Takže to povedeme takhle kolem dokola. Místní elektrárna je v provozu, super, I'll get my TV working. Konečně zapnu svůj TV. Hele, jako kámo, nevím, kde máš tu televizi, protože já tady nic nevidím, tady nikdo nevidí. Ten čirpy nějak nefunguje teďka. Čau, Kubo. Ta rotace těch ročních období by určitě byla fajn, to by se mi líbilo. To určitě. Přibyly nějaký nový tyhle ty věci. Tohle je můj asset, to je stažený. Hele. Jo, to jsem si stáhl. Sakra, to jsem si všechno stáhl. Tohle jsem si... Počkej, sauna je nová. Saunu jsem si nestáhl, to vím. Sauna. Suomi perkele. V Finsku. Tohle jsem si stáhl. Tady nic není. Tady jsem si stáhl další asety, protože mě... jsem si chtěl stáhnout nějaký nový školy a nový tyhle, aby to všechno nebylo furt stejný, tak jsem si stahoval nějaký nový věci. Tady máme teda, jo, oni to přesunuli sem, aha, busy, tramvaje,
metro, vlaky, tady mám nějaký ty stanice zase, ty asi ty stažený, to musím někdy otestovat, letadla, taxíky, a jo, dobře. Tady máme teda dekoraci, to nevím, jestli z toho bude všechno fungovat, ale ono to nebude zasněžený, co? To tam bude hyzdit, to je blbý, to je blbý. Tak jo, hele, jdeme stavět policejní stanici nikam. Děláme to asi na nějaký hlavní silnici, aby, řekněme, tady tohle to bude taková hlavní třída, oni se tam spojou ty tři silnice, které pak spojou další silnice, které se napojou na tu dálnici, tak to je. Tak to je takový, a je to ve prostřed, takže ono to zabere všechny ty, jasně, to zabere všechno. Tak, nemocnice. Hasiči. Hasiči taky zaberou všude. Dobře, tak. Ale je to zasněžený. Oni nekecali, je to zasněžený. No, vypadá to perfektně. To já si zase budu kochat asi. A můžeme začít stavět někde. Máme teda všechno. No, budeme tady stavět malý věci, to je jasný. Nebude tady žádný, nebudu tady věžáky v téhle zóně. A můžem začít teda od tohohle. Mně se líbí strašně, to dělal i ten, ježiš, jak on se jmenuje, Cleave. Cleave, to je ten streamer, o kterém jsem mluvil na Twitchi, který dělá ty fakt nádherný městečka. A on vždycky, teď jsem to dělal na několika streamech, tak, nebo na několika těch videích, on vždycky udělá, tady necháme místo na cestu, takhle, a počká v podstatě, až se to postaví. A pak bude další. Tady cesta. Ty cesty jsou strašně důležitý, jak jsem zjistil. V té nové zóně, jestli jste sledovali video. Tak v té nové zóně, protože já chci, aby se tam postavili, že jo, 4x4 baráčky. Tady už se staví, takže tady to dokončíme. Samozřejmě tam nemají elektřinu. A dej ta voda, panika, je tady, ha, ty bláho, to, já jsem to přesně vychytal, to jsem ani nechtěl, zavedeme to asi všude už, ono to sice stojí peníze, ale já na to pak vždycky zapomenu, takže to raději postavíme úplně všude, počkej, jak se to, co říkáš, že se nespojí, spojí se, proto. To je moc široký. Sice to nemusíme dělat takhle komplikovaně, ale mně se to takhle líbí. Takže ticho. Tak. Dobře. A elektřinu? Mně se sem nechce zavádět žádný... ty stožáry, tak to uděláme tak, že tady postupně takhle vybudujeme, tady bychom mohli zase dát cestičku nějakou, počkej, kde bude cestička, tady bude cestička, problém, že tady nejsou žádný přechody, tak tady cestičky jsou v podstatě úplně k ničemu, to bychom tam museli vybudovat přechod a ten mod nefunguje. Můžeme to nechat do budoucna, ale můžeme to nechat do budoucna. Jenže tady bych chtěl spíš vybudovat obchod nějaký, nebo kancel. Ne, necháme tam ještě takhle baráky. Tak. A úplně nejvíc mě štve, že nefunguje jeden pro mě strašně podstatný mod. A to jsou neomezený stromy. Neomezený stromy, všude, kam jen oko dohlédne, to nefunguje. To je asi další věc, která strašně způsobuje to, že ta hra postupně se víc a víc seká a díl nahrává. No, stejně jsme se tomu úplně nevyhli. Takže aspoň to bylo zbytečný, co? To bylo úplně zbytečný. Takže takhle. A
postupně začneme. Můžeme začít už obchody nějaký. Tady bychom mohli nechat nějakou cestičku kolem dokola, takže to uděláme takhle. Tak, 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 zastavíme, zastavíme. Co tady je? Tady je 3x3, ale tady bych chtěl, jak to bude, cesta, ale uděláme tam cesty. Když už jsme u toho, uděláme tam cesty. A jak to tady ale uděláme? Tak. No a tady uděláme 2x3 takový baráček. Bude stačit. Tady už se to staví. Staví, staví, staví. Můžeš jednou prosím říct jméno toho streamera? Cleave? Kleave. Kleave, počkej. Ti to tady napíšu. Na Twitchi. A já myslím, že to má jako Cleave TV. Teď nevím, teď se nejsem jistý. Jede stream v pohodě? OBS ukazuje, že je úplně všechno v pohodě a YouTube blbne a panikaří a říká, že to úplně v pohodě není. Tak uvidíme. Hele. Chtějí k nám davy lidí. Tak jim to umožníme. A trošku to rozjedeme tady s tou stavbou. Co my můžeme dál? Co my můžeme dál? Kolik potřebujeme nějaký? Nepotřebujeme vlastně, ono to je všechno, je to... Úplně všechno je to odemknutý, aha. Problém ale je, že my jsme si teda odemkli všechno, ale nemáme neomezeně peněz, no. Což je většinou docela potřeba takhle, když to máte všechno odemknutý, no. Tady uděláme barák. Tak, už se míří obyvatelé. Už se míří obyvatelé. Jdeme postupně zjišťovat asi, jak moc funkční ty silnice jsou a jak moc bude chtít je předělat.